election as a foreign associate to our National Academy of Sciences is a very rare and high honor. As I'm sure you all know, there have only been now two Czechs who have been so honored, and you are the only living Czech. So I'm really proud to see you as part of our National Academy of Sciences, and I'm so happy about all the cooperation in these important areas between our countries. So once again, nazdravi. Nazdravi. Já jsem byl velice dojat, velice poctěn tím, že mě do akademie přijali jako zahraničního člena, který má všechna práva s výjimkou volit. Přitom i toto právo není úplně popřeno, poněvadž se můžete ke kandidátům vyjadřovat. Jan Svoboda. Svoboda is known as a father of modern retrovirology. He crafted the provirus hypothesis concurrently with Howard Temin to elucidate mechanisms of retroviral infection and transformation. Bude potřeba taky udělat CR1 namnožení a ukázat, kolik z toho genomu při použití CR1 primeru tam je. No víte, ono je mnoho akademií, ale ta akademie, Národní akademie Spojených států, má fantastickou historii, poněvadž ji zakládal prezident Abraham Lincoln po bitvě u Gettysburg. Situace byla velice nepřehledná, ale přesto si povolal výkvět americké inteligence a zorganizoval vznik Národní akademie věd. Tady bych chtěl jenom zdůraznit, že styl práce, kvalita výsledků, schopnost komunikovat pozitivním způsobem, partnerským způsobem, aspoň v oblasti vědy, že to je dobrá americká tradice. A že my teda Ameriku musíme soudit nejen z pozice politiky, ale z pozice toho, že opravdu dosáhla intelektuálních vrcholů, to musím říct.